Jo, předem se omlouvám za rýmu, nevím, jak jsem se prostě nachladil, i když je venku, ty vole, 38 stupňů, já fakt nevím. Zdravím vás, lidičky, u mého prvního videa na mém kanále. V tomhle videu bych jsem chtěl rozebrat, o čem tenhle kanál bude. Můj nápad, na co by to mohlo být, tak by byl gaming, zároveň nějaký prostě smíšený kanál, chápete, jako se všema různýma, prostě všema tématama, úplně, jakože pár, prostě bych jich zamíchal do sebe. A zároveň bych jsem chtěl, aby to bylo zároveň zábavný, a budu se snažit na tomhle kanále docela hodně dobře editovat, ale to se ještě budu učit. Takže první videa na tomhle kanále, tak budou docela, jak bych to řekl, úplně na hovno, vole, protože nevím editovat moc. Ale to vůbec nevadí, protože se budu snažit. Tohle video, který natáčím, budu actually podle mě editovat třeba tak 2 dny. No, den, půl hodiny. No, prostě budu ho editovat dlouho a budu se snažit, aby to bylo zábavný, aby to nebylo nějak prostě trapný, zároveň nezábavný a prostě, aby to bylo nějak jako přitahující, aby vás to lákalo, chápete, protože nevím. Jo, zároveň tak se budu snažit natáčet aktivně, což znamená třeba 1 video týdně i zatím, pak bych to chtěl jako rozšiřovat docela hodně a ještě bych chtěl udělat to, že bych chtěl působit zábavně v těch videích a nechtěl bych být takový, jakože se toho bojím, ale zároveň nechci být takový, jakože budu moc hyperaktivní a chci, aby ten kanál byl family friendly. Určitě budu chtět zakládat komunitu a blablabla, další jako ty blbosti. Potom bych chtěl někdy, až budu mít samozřejmě víc odběratelů, ano, to je jakože, to je ty vole někdy za hodně dlouho, tak bych chtěl udělat to, že bychom založili Hero, ale to ne, to asi určitě ne, protože to je takový už jako těžký. Pak bych chtěl, nebo, o kterém jsem řekl tátovi, a ta se mi řekla, že smažu prej, že jsem moc mladý. Bylo mi 9 let, nebo chtěl říct, jo. No, prostě jsem musel smazat, ten kanál měl takovej zajímavý, prostě, nevím, byl to hrozně divný, ten kanál, mně přišel hrozně divný. A vlastně tenhle kanál bych chtěl udělat jako už konečně nějaký pořádný kanál, který prostě bude dobrý, zábavný a prostě hrozně dobrý. A já fakt jako doufám, že se mi to povede, tak tohle bylo z tohohle videa asi všechno, doufám, že jsem vám to objasnil všechno, že to pochopíte samozřejmě. A asi u dalšího videa se mějte pěkně, papa.